Ahoj všem, vítám vás u dalšího podcastu, který bude v první půlce věnovaný PvP a druhé polovině v afterparty vám budu, pokud tedy budete mít dotazy, odpovídat na jakékoliv otázky týkající se našich, vašich, ale ne jejich, natož jeho stránek d3pedia.cz. A hned na začátek si pojďme zbilancovat minulou sezonu, která se nám blíží ke konci. A se ztrátami během ligy, tím myslím úbytkem hráčům, se počítalo. Ale že jich ubude půlka, to jsme nečekali, to bylo vážně moc. Někteří ani neměli tolik slušnosti napsat, že končí, a prostě jenom přestali reagovat. Ale i přes všechny tyto problémy a naší naštvanost, aspoň teda občasnou, a samozřejmě i vaší naštvaností, když jste se snažili sehnat ty hráče, tak jsme konečně ve finále a máme tu přibližně 20 hráčů, kteří se udatně bijí na PvP poli. Doufám, že s většinou se potkáme teda i v sezóně dvojce. Co se týká ledrů, ledry nebyly moc využívány, ale i přesto, jak jsme slíbili, výherci dostanou slevové kupony do internetového obchodu gamledy.cz na jakékoliv zboží. Výherce poprosím, ať nás kontaktují na našem redakčním e-mailu, který je redakce@d3pedia.cz. A pro sezonu 2 budou opět spuštěny ledry, které by měly být využívány vlastně pro vaše tréninky a pro vaši zábavu. A pokud ledry nebudou využívány dle našich představ, budou do třetí sezóny zrušeny a do sezóny 2 ty připravené věci jako odměny, co máme, tak ty budou taky zrušeny. Takže je to na vás. A před sezónou 2 ale musí být samozřejmě playoff a závěreční turnaj, tak jak jsme slibovali. A na našem fóru už najdete skoro finální rozpis a celé finálové kolo bude trvat jako vždycky týden. A i hned po něm bude následovat sezona 2, do které se prosím nezapomeňte přihlásit. Co se týká cen na tuto sezonu, tak krom trička pro první místo, tu máme klíčenky pro druhé a třetí místo, dále, jestli se nepletu, tak jednu klíčenku pro nejlepšího z nejhorších hráčů, a pak slevový kupony pro náhodný vylosovaný hráče na věci od internetového obchodu gamlery.cz, který nám ceny do ligové sezóny 1 vlastně dalo. Do druhé sezóny máme ovšem slíbený dvojnásobný počet cen, čili dvakrát víc triček, dvakrát více klíčenek a podobných a dalších věcí, které pomalinku v tom internetovém obchodě přibývají. A protože je nás, nebo na nás, je to se Zekem moc a s redakcí, tak jsme našli v řadách PvP hráčů člověka, který nám s tím vším vypomůže. A představím hráče Max Manner. Zdravím diváky. Tak, vždycky říkám, to byl on. A je to náš takový komisař pro sezonu 2, který bude hlídat, zda vše probíhá, jak má. No a já, Meku, tě teďka poprosím o takový malý představení, abys nám řekl něco o své práci, co budeš dělat a tak podobně. Ještě jenom zdravím všechny diváky, já jsem Mek. A ve druhé sezóně budu něco jako komisař softcore ligy a moderátor stránky D3PvP Maniac. Vlastně mojí hlavní starostí bude hlídat PvP forum, kde si hráči budou například stěžovat nebo řešit různé problémy a budu hlídat i jednotlivý zápasy. Včetně toho budu každý týden dělat přehled, vlastně co se v lize stalo, nějaké novinky, k tomu, který budou okomentovaný a občas i nějaký zajímavý video. Dále chci upozornit na to, že jakkoliv nebudu ovlivňovat zápasy odehrané. Prostě nebudu mít na to žádný právo. To bylo asi všechno. OK, tak to bylo takový malinký představení. A pokud teda máte problémy, musíte to napsat na forum, protože všechno mimo fórum se bere, jako by to nebylo, takže Mekovi nebo mě nebo komukoliv z redakce, především teďka Mekovi, protože je vlastně komisař pro sezonu 2, nepište prostě nějaký PMK. Respektive mu PMK třeba ve hře napsat můžete s nějakým infem nebo takhle, ale pokud máte stížnosti, tak co není na fórum, to neexistuje, to není. Prostě Mek bude řešit věci přes fórum, po případě na Mumble trošku, ale prostě je to člověk jako každý jiný, chce si ve hře zahrát a mít klid.
chce prostě hrát, takže pokud je napíšete na forum, neexistuje to a on s tím nebude zabývat. Můžete ho na to upozornit, ale dokud to fakt na to forum opaku nedáte, tak to neexistuje. A pokud na forum nepožádáte o posunutí zápasu třeba na další týden, protože nestíháte, dostanete nekompromisní nulu, neboli diskvalifikaci pro ten daný zápas. A v této sezóně 2 se na to bude dost tvrdě dohlížet. Takže jsme ochotni vám vyjít ve všem vstříct, ale musíte vše a zavčas napsat na fórum, kde to bude kontrolovat náš komisař pro sezónu 2, Mac. A předem chci ještě jednou říct a zdůraznit, že i když Mac bude hrát ligu, nemá žádné možnosti jakkoliv ovlivnit nebo zasáhnout do výsledku. Je v podstatě takovým dohlížitelem. Dál se bude starat, jak už říkal, o PvP stránku, kde bude dávat nějaký zajímavý zápasy a informovat o průběhu ligy, nějaký sumarizovat. Popřípadě jsme s Mekem mluvili ještě teďka před podcastem, že se pokusíme dělat rozhovory s účastníky ligy, takže třeba jednou týdně jeden rozhovor s někým, mohlo by to být zajímavý. Doufáme, že bude. Chceme totiž oživit tu PvP stránku, aby v ní byly samostatné články, nezávisle na pédy. No a pojďme se podívat, co se týká samotných změn v pravidlech. Teďka v těch jakoby obecných. Přemýšleli jsme, že bychom udělali i nějaké vstupné, třeba 5 milionů, které by se vlastně vracelo hráčovi na konci sezóny, pokud by ji odehrál celou. Byla by to taková jakoby malá náplast za to, taková mini pojistka, že hráči prostě neodejdou v půlce sezóny, že prostě by tam nechali, prostě by to trošku malinko bolelo, že by tam nechali ty prachy a my bychom ty peníze pak mohli dát do nějakých cen, třeba do prvních 5 hráčů to rozdělit a podobně. Ty jsi řekl, Meku, jsme se o tom bavili, říkal, že těch 5 milionů by pro hráče, co hraje softcore, asi nemusel být nějaký problém. Možná by tam mohla být i větší částka. Co myslíš? No, myslím, že pokud ten softcore někdo hraje například jenom 2 hodiny denně, tak ty peníze, těch 5 milionů, že by neměl být problém. Mo se to dá v podstatě nazbírat, aniž bys prodával věci, že jo? Na hardcore mám teďka nějakou 50 paragon a dělám 300-400 tisíc za rán trojkový. Takže asi je to schudný. Když se chodí na vyšší MPčka, tak ty peníze třeba 500 000 se dá v klidu nazbírat za pár hodin. OK, o tyhle ty věci vás ještě, když tak poprosíme, napište nám na forum, co si o tom myslíte, ale asi by to bylo fajn. Prostě snažíme se vás nenutit farmit peníze. Na druhou stranu potřebujeme, aby hráči, co se do té ligy přihlásí, tak tam prostě zůstali. A když už tam nezůstanou, aby měli nějaký postih. S tím, že když ty hráči líbnou, původně jsme přemýšleli na dost tvrdým pravidlu, že už by měli prostě smůlu na další sezonu nebo na dalších, navždy třeba. Ale myslím si, že ten postih v milionech je takový rozumnej. K tomu platí i, že vstupovat do té ligy by měli hráči jenom co mají opravdu a opravdu zájem a jsou ochotní se trošku podřídit celému systému ligy. Já tím jako využiju, protože zhrál minulou sezonu a budeš hrát i tuhle tu druhou. Nejsou to tak nějak extrémně těžký, ne? Těch 10 zápasů za týden, dejme tomu. To asi není takový problém se podřídit, zvlášť když je na to vlastně začíná to v sobotu ráno, takže celý víkend je na to. No tak 10 zápasů, dejme tomu, jeden zápas trvá, dejme tomu třeba 15 minut, tak si myslím, že ten týden je dost dlouhá doba na to, aby se to stačilo odehrát. OK. S tím, že my to možná ještě probereme pak později trošku v obecných jako pravidlech, trošku víc, méně obecných takhle. Podle toho, jaký počet vlastně bude hráčů, kolik jich bude, tak podle toho možná, když jich bude hodně, třeba přes 30, což asi nebude, ale uvidíme, tak bychom udělali, že by tam byl prostě 14 dnů. Sice 14 dnů, 14 zápasů, ale byl by prostě na to větší prostor. Místo 7 dní, 7 zápasů, tak 14 dní, 14 zápasů. Protože když už se dostanete do nějakého tempa a jeden den fakt máte čas, tak ji můžete odehrát třeba 10 i víc. No, a další věc. Postava během soubojů nesmí opustit mapu, jinak automaticky prohrává. Dostává
tady automaticky nebude prohrávat, upravili jsme to, prostě dostane jeden kill. Není to, že prohraje automaticky celý zápas. Tady to myslím, že je změna jakoby k lepšímu, k těm nechtěným vykročením třeba do portálu a podobné věci. Tady, jako ty si říkal, že by se asi občas mohlo tím portálem, co tam je teďka natvrdaný, že by někdo mohlo vyskočit a že by to bylo zbytečný dát za to konzumaci. Kontumaci, no, teda, i když se to nikdy nestalo zatím. No určitě, no. Například mi se to taky jednou stalo, mě jsem omylem na ten portál kliknul. Jak mě na něj kliknu, tak vlastně není cesty zpět a vlastně hráči to nemusí, nebo protivník si to nemusí všimnout, jo, ale prostě zase je zbytečný, když si to všimne, za to opravdu dávat nějakou kontumaci 9-0, jo. A myslím, že ten kill je adekvátní postih, určitě to teda hráč všimne. Jo, takže tady jsme jakoby ubrali. Další věcí je, že máme několik pravidel v rámci zábavnosti a balanců. Ty věci jsme zkoušeli a zdají se být plně funkční, čili i když jsou to trošku zásahy, není to ani tak, že nesmíte něco používat, ale můžete si vybrat vždycky z dvou věcí. Rozebereme si to trošku později, není toho moc, je toho malinko, ale myslím si, že v rámci balanců je to o dost lepší. Pokud někdo bude na ty pravidla nadávat, kdokoliv mohl přispět k diskuzi. Teď už se s tím v podstatě s těma pravidlama nedá nic dělat, jsou takový, jaký jsou. Všichni měli možnost jít na forum a napsat, diskutovat nebo zajít za náma na Mumble. Mně pár lidí to udělali, trošku jsme to přizpůsobovali. Zbytek nějakých 15 lidí, je jim to asi jedno, takže pravidla budou takový, jaký jsou a ty pravidla se nebudou měnit po celou dobu sezóny. I kdyby byly sebehorší, tak se prostě nezmění, zůstanou pevná. Další věcí, všichni, kdo se zúčastní PvP ligy sezóny 2, dostanou do svých soukromých zpráv přístup na FTPko, kam mohou nahrávat svý záznamy ze zápasů, který bych pak rád, pokud by nějaký hodně zajímavý, udělal i s komentářem a samozřejmě všichni budou jako doposud uveřejněný na našem YouTube kanálu a Mac bude dávat vybraný i na naší D3 PvP Maniac stránku. Jak jsem říkal už na začátku, hrací kolo teda bude mít opět týden, ale je ještě možnost prodloužit cykly, ale záleží to na tom, kolik hráčů se vlastně přihlásí. Přesný info, jak to úplně přesně bude, bude 3. května v noci, anebo 4. května přes den, protože 3. května vlastně končí playoff a 4. května hnedka začíná nová liga, není tam žádná pauza. Teď teda ty důležitý data, které sice už teda vidíte na obrazovce, ale já ještě jednou řeknu. Playoff, což znamená prvních 8, a závěrečný turnaj, což znamená zbytek všech hráčů. Pro druhou prostě polovinu tabulky začíná 27. dubna, tedy v sobotu, tuto sobotu. A musí se odehrát do 3. května do půlnoci. Máte prostě na těch pár zápasů, pro někoho jenom jeden zápas, prostě týden, klasický, jako se vždycky hrálo. Do té doby se to prostě musí stihnout. Pokud někdo tu nebude nebo něco, nedá si nic dělat, pápá lála. Druhá důležitá věc. Nová sezóna a její registrace probíhá do pátku 3. května do 23 hodin 50 minut. Takže do 3. května 23:50. Pak se ta registrace automaticky zavře a už se s tím nedá nic dělat. Máte na to přibližně týden se tam zaregistrovat. Takže to všude možně rozhlašte a řekněte všem možným lidem. Opět zdůrazňuji, nehlašte se do ligy, kdo nebude mít zájem to hrát celou dobu a kdo na to nebude mít čas a ví o tom, že ho nebude mít. No a teď si pojďme říct pravidla trošku podrobněji. A nezapomeňte, že na fóru najdete úplně všechny pravidla. Udělali jsme pár malinkých změn, co se týká nějakých těch obecnějších. A to je, že takzvaný ostrůvek na minimapě je zakázán. Pokud tam vstoupíte, dostáváte jeden kill, prostě jeden bod. Mostík se do toho nepočítá, ale jakmile přeběhnete do toho úzkého, do toho vlevo, do toho malinkého ostrůvku, tam je to prostě zakázáno, tam se nesmí. Jakmile se tam dostanete, někdo vás vyfotí, máte jeden kill, je to na vás, musíte si dávat bacha.
druhou věcí, pro postavy stejného povolání, to znamená barbar, barbar, witch versus witch a tak, nejsou žádná omezení v podobě skillů a run. Takže tam si můžete dělat, co chcete, nejsou žádná omezení. A potom je tady ten prsten Coy, ten je momentálně stále zakázán. Ale s Mekem jsme se tady shodli, že objevilo se pár hlasů, že třeba kvůli Mankovi by chtěli regeneraci a takhle. Takže jsme na fóru je udělané hlasování. Na to hlasování máte asi 2-3 dny, myslím, že 2 dny. Ale nezapomeňte uvažovat nad tím, že až 30% navýšení damage může být u některých postav prostě úplně šílený. Já nevím, Meku si říkal, že u toho svého Demon Huntera jde na 30%, že už to může být docela peklo. No, tak vzhledem k tomu, že mám přes 300 000 damage, tak to 30% navýšení, to by bylo vlastně, dejme tomu 100 000 a to už je docela znát, no. Když váš to trefí, no. Možná, ale tam je to strašně problematický, povolit třeba své jenom s 20 nebo s tím nejnižším, ale tam je totiž celý problém v tom, že Mank na tomhle na svoji může mít regen. Na druhou stranu, on když dá jeden zvon, tak v podstatě jakákoliv postava až na Barbara je okamžitě mrtvá, pokud neuhne. Takže dávat mu možnost jakoby velkýho regenu mlíka, aby ten zvon mohl kástit častěji, to je taky dost bohubu. Ale je to na vás, řekli jsme, že se podvolíme většině, můžete hlasovat, je to na vás, máte na to 2 dny. No a pojďme na Barbara. Barbar dostal 2 omezení. První věc, že proti Wizardovi, Mankovi a Witch Doctorovi nemůže používat Berserka. Guard of the Berserk je zakázán. Je zakázán i v jiné populární cizí lize. Po zkušenostech, co máme, ten Berserk je prostě extrémně silný. Jsou to v podstatě nebránitelné věci. Nedá se to. Takže je to zakázané. Co se týká Barbara proti Demon Hunterovi a Witch Doctorovi, tady má na výběr Barbar 2 skilly, nemůže mít oboje. Buď to bude mít Inspiring Presence, což je Regen HP, a nebo bude mít Warcry, což jsou Resisty a Armor. Prostě nemůže mít oboje najednou, jenom jedno z toho. Je to zapříčiněné tím, hlavně tím, že pokud má velký Armor, velké Resisty, velký Regen a dáte ho pod 10 000, tak tam je prostě nesmrtelný. Díky tého pasivce Witch Doctor nebo Demon Hunter v podstatě skoro nemají v úvozovkách, nemají šanci umlátit, pokud budou na stejném equipu. Samozřejmě teď může přijít spousta námitek, že to tak není a že je to jinak, ale s tím už se nedá nic dělat. Měli jste celou dobu šanci k tomu něco říct, něco napsat. My jsme to zkoušeli v několika lidech, došli jsme k závěru, že je to v pořádku a že to jde. Samozřejmě, že některý slabší barbaři teďka budou mít možná problém, ale prostě tu šanci jste diskutovat měli. Další věc je Demon Hunter. Tady Demon Hunter má Meka, takže když tak tomu něco málo i řekne. U Demon Huntera jsme se rozhodli omezit ho čistě versus Wizard, protože Wizardi mají s Demon Hunterem aspoň v naší lize, a nejen teda v naší, ale v naší taky docela velký problém. Tak jsme se rozhodli, že za prvý Demon Hunter, to už bylo v minulé sezóně, nesmí hrát Bunker Style, což znamená, že nesmí mít turetky, spike trapy a prostě žádnou jinou damage a jenom čekat někde v rohu. To se nesmí. Což je pochopitelný, to je prostě nehratelný. A pak má tady teda 2 věci versus Wizard. První je, že nesmí mít prasátko, kompaňona s runou na to prase, který mu vlastně dává regeny a další věci. Tady jsme se shodli i s ostatníma DHčkama, že to asi důležitý z důvodu, že to prasátko vlastně ty Lightning armory, co střílej, vždycky nabere na sebe, že to hodně pochytá, že Demon Hunter je v klidu zadu. Meku, myslím, že ty jsi to zkoušel s Wilhelmem, nebo teď si nejsem jistý, to je asi rozumná změna, ne? No, musím říct, že jsme to teda neskoušeli, ale z vlastní zkušenosti vím, že to prasátko je, řekněme, proti tomu Wizardovi jako dost velká pomoc, že Wizard je díky tomu dost znevýhodněný. OK, a pak je tady ještě proti Wizardovi preparace s runou Battle Scars. No tak tady není co řešit, no tady prostě jako na rovinu řeknu, že
když jsem hrál s nějakým Wizardem a dal jsem si jeho inspect, tak jsem koukal, že má třeba i lepší equip a hraje to i líp, ale prostě díky téhle tý runě, která mi vlastně doplní okamžitě 60% života. Čiže vlastně i díky tomu jsem vlastně jenom vyhrál, no. Takže tohleto omezení, jako jsem i sám řekl, že proti Wizardovi by nemělo být. OK. Další věc, máme tady Manka. Mank opět proti Wizardům, protože Wizardi se zdají být nejslabší. Oni sice dají damage, poměrně slušnou, ale nic nevydrží. Mank má zakázán skill Cyclone Strike. A potom má vlastně v Dashing Strikeu zakázanou runu Flying Sidekick, což jsou poměrně proti Wizardovi dost, nedá se říct úplně OP, ale jsou dost nepříjemný. Na druhou stranu, manci, co teďka tady máme, tyhle skilly myslím ani nepoužívají, ale my jsme to tam pro jistotu dali. Takže manci by neměl mít problém. Myslím si, že nejvíc tady budou prskat barbaři, ale prostě v rámci fakt nějaký větší fair play, hratelnosti, balanců jsme to tak prostě museli udělat. Takže doufám, že se nás barbaři teďka v druhé sezóně nebudou zlobit. A máme tady Witch Doctora, kterýho budu hrát i já tuhle sezonu. Nevím, jestli bude ještě nějaký další. Toho jsme ořezali poměrně hodně, protože on je opravdu OP postava. Čili Witch může mít Hex nebo Horrify, ale nesmí mít oboje. Hex to je, že vlastně z nepřítele udělá prase nebo kuře, nepřítel se nemůže hýbat. A Horrify je Fear, který vám ještě třeba zvedá armor. Takže v podstatě to fungovalo tak, že jste ho dali do prasete, střelili jste do něj, on se probral, dali jste mu Fear do zdi, dali jste mu zpátky Hex, ta postava nemohla nic dělat. Další věcí, Witch nesmí proti Barbarovi mít Hex, protože prostě, že jo, 20% damage, když je v tom několik sekund ten Barbar, tak v podstatě je konec pro toho Barbara. Další důležitou věcí versus Wizard může mít Psy nebo Gargantuanu, ale nesmí mít oboje, protože vlastně ty Psy a ten Gargantuan všechno by to schytali, ten Storm Armor a jakýkoliv damageový skilly, taky ty zombie Psy jsou neuvěřitelný radar, běhají strašně daleko, takže ten Wizard by v podstatě neměl moc šancí. Což platí stejně jako ten Demon Hunter, prostě to prasátko schytává všechno. Další věcí proti Demon Hunterovi, tady může říct když tak Mac, že ty Zombie Dogy a Gargantuan opět nesmíte mít oboje proti Demon Hunterovi za Witche. To je asi taky rozumný, že jo? On přece jenom to střílení Hungering Arrowů, ty psy v podstatě všechno podrtí, nebo respektive všechno absorbují. Taky myslím, že tohle je rozumný řešení, protože já když začnu střílet na Witche, tak a bude tam mít před sebou takovýhle zástup vlastně petů, tak vlastně mu nic neudělám, že jo? Jo, to je pravda, tam v podstatě pak musíš se snažit nablízko impalem a to je dost ohubu. Další věcí, Witch Doctor versus Wizard, tam je to opět jasný. Nemůžu mít Hex nebo můžu mít Horrify, ale nemůžu mít oboje, protože Wizard ten je na tom s armorem ještě křehčí. Takže by to asi strašně bolelo, opět by to bylo zahexovat, nehýbe se, potom Horrify do zdi, zase Hex a taková postava v podstatě nemůže nic udělat, jo. Takže prostě Hex nebo Horrify, ale ne oboje. Opět jsme se snažili udělat to, včetně u Barbara, jak je Inspiring a Warcry, abyste měli na výběr, aby vám nebylo řečeno, nesmíte tohle a tečka. Ale snažíme se to dělat tak, abyste si vždycky mohli vybrat variantu, aby to bylo vaše legitimní rozhodnutí, co udělat. No, to bylo vlastně, a to je všechno z pravidel. V podstatě Barbar má dvě omezení, Demon Hunter má taky dvě nový, Monk má dvě nový, a Witch, protože je nová postava, ale víme, že je docela OP, máme zkušenosti z jiných, jakoby od zahraničních hráčů, tak ta má omezení pět. Ale myslím si, že je to v pořádku. No a pojďme se trošku ohlédnout za sezónou jedničkou. Za první sezónou. Já se těm jako zeptám, zklamalo tě něco na té lize? Co teďka byla? Nějaký průšvihy? Naštvání? No tak v zásadě ani ne, ale určitě velký průšvih byl ten, že
vlastně skoro půlka lidí, nebo prostě poměrně dost lidí se odhlásilo v průběhu té sezóny a vlastně hodně zápasů se kontumovalo, což byla teda škoda nejen pro mě, ale pro ostatní hráče. Tam to bylo asi, ono to trošku i znehodnocuje vlastní dosažení výsledky, že jo, potom. Přesně tak, no. No a na druhou stranu, co tě pobavilo? Máš nějaký zajímavý, vtipný historky z ligy? No, co mě pobavilo, tak spíš mě teda překvapilo, že jak některý hráči, prostě třeba i já, třeba se prohrál a řekli jsme si prostě díky za zápas a myslím, že některý s některýma hráčima prostě nebyl žádný problém a že to probíhalo prostě v duchu fair play a... No, já jsem slyšel, že i dost jako lidí si třeba pomáhalo, když prohráli, tak že jsi prohrál třeba 9-0, tak někdo napsal, hele, jestli ti můžu poradit, zkus na mě tohle a tohle, že ty hráči si poměrně snaží pomáhat. No přesně tak, já taky, já jsem prostě třeba porazil nějaký Wizardy třeba 9-0, tam prostě, že ten díky té runě například, že jo, na té preparaci a vlastně snažil jsem se jim říkat, co mají dělat a jsme i chvíli trénovali, tak prostě některý hráči byli rádi a myslím, že když si takhle hráči budou i pomáhat, že to bude dobrý. Takže říkáš, že ta komunita PvP se jakoby stmeluje, že to jádro si začíná pomáhat a podobně? Určitě no. Jako je to, bylo to vidět na začátku sezóny, teda moc ne, ale v tom průběhu bylo vidět, že některý hráči se opravdu snaží pomáhat a tak dále. No a dala ti ta minulá sezóna, dala ti něco, tím myslím, jakoby kamaráde a navázal jsi nějaký zajímavý ty, nebo tak? No určitě vlastně, díky té PvP sezóně jsem začal chodit na Mumble, když jsem tady poznal spoustu lidí, řekněme, že někteří už jsou vlastně mý kamarádi. Máme si vlastně, můžeme si kdykoliv spolu zahrát a to si myslím, že je obrovský plus, protože já vlastně už málo kdy hraju sám. Takže říkáš, to je vlastně taková další věc, co jsem se chtěl zeptat, ten Mumble prostě, nebo jakýkoliv komunikační prostředek je asi hodně znát, i nejen do PvPčka, kdy si fakt můžete trošku víc poradit, než si psát. A hlavně člověk ve hře chce hrát a nepsát, že jo? Na tom se asi shodneme. No určitě, jako ten Mumble nebo třeba i TeamSpeak, prostě to je, protože to je obrovská pomoc, že jo? Tak člověk opravdu chce hrát a ne, aby si pořád jenom psal do chatu a polovinu času ve hře strávil tím, že bude psát. To je prostě podle mě úplně zbytečný. OK, a možná i poslední otázku. Pocítil jsi, že se hráči během ligy nějak zlepšou, nebo že zkouší nové taktiky? Že už třeba vědějí, jak barbaři na ně hrajou, že berou jiný skill a podobně? Objevilo se tam něco takového? No, třeba tak i u tebe? U mě samozřejmě určitě ano, protože vlastně na začátku sezóny jsem vlastně vůbec nevěděl v podstatě, jak hrát, ale postupem času i tady na Mumble jsem to řešil s několika hráčima, prostě jak hrát proti komu, třeba proti Barbarovi. A i všiml jsem si prostě lidí, který jsem třeba porazil první zápas, ale když jsem s ním hrál ten druhý, tak by takzvaně roznesli na kopitech, jo, takže určitě se zlepšujou. Ty sám na sobě cítíš zlepšení nějaký? No určitě, jako nejenom co se týče equipu samozřejmě, ale i řekněme toho skillu, že vlastně na začátku jsem v podstatě vůbec neměnil ten svůj build, ale postupem času jsem ho musel různě upovat proti jednotlivým vlastně klasám, že jo, proti Barbarovi jsem používal tohle, proti Hunterovi jsem používal něco jiného a tak dále. No, asi to chce. Takže tě poprosím o konečný slovo nejdřív za hráče první sezony, jak bys jí zhodnotil, zrekapituloval tu sezonu. No tak vlastně vzhledem k tomu, že to byla, dejme tomu, taková vlastně první zkušební sezóna, tak si myslím, že až na to vlastně ligování těch hráčů, myslím, že ta sezóna proběhla docela dobře. Těší se vlastně na playoff? Těším, no. Myslím, že ty v něm to seš, ne, jestli se nepletu. Jsem v něm a pro mě teda dost překvapení, protože na začátku jsem s tím moc nepočítal, takže pro mě to velký překvapení.
No a teďka se tě zeptám jakoby našeho komisaře pro sezónu 2, co očekáváš od sezóny 2? Očekáváš nějaký problémy na své straně, jakože budeš muset řešit nějaké věci, nebo čeho se třeba nejvíc bojíš v této roli? Prostě tvý očekávání do sezóny 2. Já doufám, že ty hráči, co vydrželi nějakých těch 25 lidí, že půjde i do druhé sezóny, protože ceny jsou, jak jsem říkal, dvojnásobný. Doufám, že se to rozšíří a že se do toho pátku 3. května do 23.50 přihlásí co nejvíc lidí. Tak to určitě taky doufám, že čím víc lidí, tím to bude lepší, vlastně, že hraje se o pěkný ceny. A nejenom to prostě, že ty lidi se budou jako pomáhat si a budou hrát spolu. A jinak, co očekávám za problémy, no tak opravdu doufám, že žádný problémy nebudou, protože ne, že jako samozřejmě si chci zahrát, ale že ty hráči se sami domluví. Jako určitě budu řešit to, že někdo bude chtít přesunout zápas, ale tak doufám všechno, no. No to doufáme oba, že je to všechno samozřejmě, jak jsem říkal, ty pravidla budem chtít dodržovat velice tvrdě a budem, nekompromisně, ale na druhou stranu jsme lidi a chápeme, že některý lidi prostě dělají různé věci, takže není problém, pokud na to fórum zavčas napíšou jim ten zápas přesunout. No a jinak úplně poslední věc, chci říct, že teda playoff a závěrečný turnaj pro druhou polovinu tabulky začíná 27. dubna, tedy v sobotu, tuto sobotu. A musí se odehrát do 3. května do půlnoci. A registrace do nové sezóny končí v pátek 3. května ve 23.50. V tu chvíli ten systém automaticky ty registrace vypne a už není žádný možný způsob je jakkoliv zapnout. Ani pro nás adminy. Už to prostě nepůjde. Takže to zdůrazňuju. Dále zdůrazňuju, že do druhé sezóny máme dvojnásobný počet cen, máme originální trička od Blizzardu, klíčenky a další ještě nějaký překvapení. Jsme v podstatě jediná jakoby na světě liga, která má takovýhle ceny. Takže doufám, že to oceníte. A pokud všechno půjde dobře, tak do třetí sezóny třeba budou další zajímavý, ještě zajímavější třeba sponzoři, uvidíte sami. Mám pár věcí rozjednáno, ale všechno to záleží na tom, jak vy budete aktivní. Když jsme u té aktivity, chci vás ještě všechny poprosit. Všichni, co můžete, nahrávejte svý PvP zápasy na Frapsy nebo na něco. My vám když tak poradíme, co a jak, jak je zmenšit, aby neměli 2 giga. Kdyby měli třeba 10-minutový zápas okolo 200-300 mega, aby měli maximálně. Protože pokud vy nebudete nahrávat zápasy, tak já nemůžu dělat nějaký podcasty nebo komentovaný videa. Chtěl bych fakt dělat komentovaný videa, prostě normální komentář, jako je na fotbale. Ale musíte mě tím podpořit vy hráči, tím, že budete nahrávat videa. Tak, to bylo teda, co se týká PvPčka vše. Já poprosím Maxmanera o rozloučení. Takže děkuji za pozornost a doufám, že se příští sezóně sejdeme v jiném počtu a PVPčku zdar. Tak, PVPčku zdar, to byl Max Manner, náš nový komisař PVPčkový. Jinak samozřejmě není problém, aby byli dva nebo tři komisaři, jestli někdo bude mít zájem, přijde k nám na Mumble, nějak se s nima dohodne, sednou si s Mekem do oka, tak není problém. Čím víc vás bude, tím víc se o tu stránku budete starat, tím to prostě bude lepší. A teď, jak jsem na začátku říkal, vám rád odpovím na všechny vaše dotazy okolo D3PD.cz a pak se spolu rozloučíme. Takže jestli máte někdo nějaký dotazy, tak pište a já vám rád odpovím, jinak to ukončíme co nejdřív. Tak, máte na to lidičky chviličku. Počkám. Takže jestli máte nějaký dotazy ohledně naší pédie, tak na jakýkoliv dotaz odpovím, jestli vás zajímá. Jestli třeba sháníme lidi do streamu, nebo jak vůbec funguje naše redakce, nebo jestli máte nějaký přímo otázky cílený na mě, po případě na náš YouTube, Google. Ptejte se teď, nějak se s vámi rozloučím, je to na vás. Ale očekávám, že to tentokrát opět nějak nebude, že jste se nepřichystali otázky. Takže vám dám chvilku a ještě než pokud teda nějaký dotaz vůbec přijde, tak připomenu, že na fóru už jsou hozený pravidla, na fóru je hozená anketa, během teďka pár dnů na fórum ještě
dáme další věci. Sony, čus, budeš ty osobně nahrávat videa z PvPčka? Určitě budu, všechny mý zápasy budou 100% nahraný. Musím teda předem říct, že očekávám, že všechny zápasy prohraju 9-0, nebo spíš 0-9 teda, protože to moje vybavení na softu je velice špatný, bych řekl, ale pokusím se s tím něco udělat. A když jsme u toho Sony, zrovna u tebe jsem si všiml, že tam máš jeden ještě neodehraný zápas. Ty jsi mi přišel zrovna pod ráno, jinak Sony je ten vizár, co nahrává zápasy, takže tak, Dave Morales, můj článek vyjde někdy, bude to kravina. Dave Morales, tvůj článek je komplikovaný v tom, že některé věci nám tam dělají problém a hlavně nám dělají problém tabulky a nějaký další věci, čili jestli to vydat, já bych rád, tak musíme se sejít na Mumble a říct si některé věci, protože v některých věcích my tam máme zmatek. To je jediný důvod, proč jsme to nevydali. Morkus, bude taky někdy hardcore PvP liga? PvP liga nejspíš jen tak nebude, protože hardcore hráčů je málo. Ale pokud by se našla komunita, nebo aspoň nějakých třeba 10-15 lidí, tak bychom rádi třeba jednou měsíčně dělali PvP hardcore turnaj, kde bychom jeli to dvoukolově a byly by normálně odměny taky třeba trička nebo podobné věci. Takže Morkusy, ideální by bylo, kdyby s všechny svý kamarády, co hrajou hardcore a chtěli do PvPčka nějak se s nima dohod, plus s náma tady přišel za náma na Mumble, budeme rádi, uděláme hardcore PvP ligu. Těch hardcore hráčů je opravdu velká většina a mě osobně hodně mrzí, že jsme doteďka žádný vlastně PvPčko s hardcorem neudělali. Ale bohužel na soft ligu je prostě dvojnásobně, trojnásobně větší počet, aspoň zatím. Čili hardcore ligu bych rád, ale další věcí, co se týká dvou lig, je to, že naše stránka ještě nemá takovou velkou sledovanost, aby jsme natolik zaujali různí sponzory, aby nám dali víc cen, takže i kdyby se nám nějakým způsobem podařilo celou tu ligu hardcorebu rozjet a jakoby podél softcoreový dvě ligy, tak by ty ceny asi nebyly tak bombastický, protože bychom to museli rozdělit vlastně do dvou. Díky tomu vlastně, že jenom jedna momentálně a asi ještě chvíli bude, tak díky tomu třeba máme do příští sezóny dvojnásobný počet, jsou tam nějaký 3-4 trička, spousta klíčenek a dalších věcí, protože jak říkám Gamlery.cz, což je ten internetový obchod, co nám teďka pomáhá, tak se pomalu rozrůstá, přidává tam nový a nový věci a dokonce jsme mluvili o tom, že výhro trička nemusí být jenom Diablo trička, ale mohli byste si vybrat jakýkoliv tričko. Tam jsou Assassin's Creed, Guild Warsy a další věci. Takže nebudete nucený si vybrat pouze z Diabla. Jestli má ještě někdo nějaký dotaz, tak se prosím zeptejte. Jinak ještě jednou bych vlastně doporučil všichni softcore hráči, co hrajete tu ligu, pokud s tím nemáte nějaký extrémní problém, pojďte k nám na Mumble. Tady si prostě můžete radit, pomáhat a tak dál. Můžeme si tady dávat tréninky mezi sebou v ledru. Budeme jenom rádi. Na tom Mumble nás teď jsem posledním 14 dnech jsem zaregistroval asi 15 nových lidí na tom Mumble. Takže nás tady je opravdu hodně. Třeba momentálně nás je tady 20. Což je docela dost na to, že je čtvrtek, večer je hezky, hraje se hokej, pokud se nepletu. Takže koukám, 40 lidí dokonce na nás kouká během hokeje, což je paráda. A je to přeci jenom podcast zaměřený na PvP, takže asi není úplně pro všechny. Každopádně lidi, máte ještě tak půl minuty na to, abyste psali svý dotazy. Pokud se žádný nový dotaz neobjeví, tak se pro dnešek s váma rozloučím. Takže to na vás. Hodiny tikají. Tik, tok, tik, tok. Čas letí. Jinak na fóru, jak jsem říkal, na fóře můžete najít spoustu věcí k tomu. Tak to vypadá, že už nikdo žádný mý dotaz nebude. Nejspíš
Když tak potom lidičky vás poprosím, nějaký další dotazy nebo nejasnosti nám napište na fórum, tohle je hlavně na PvP hráče. Čili, lidičky, tak já vám teda všem děkuji za sledování, mějte se pěkně a vydržte, víkend je už za dveřma. No a já jsem AJ a se mnou je tu d3pedia.cz a my jsme web, který je tu pro vás. Mějte se hezky.